Poprosím, jestli tam někde vidíte Michala Andrýska, aby nastoupil taky na pódium. Tento závodník má unikátní zvláštní schopnosti ztratit se během vteřiny. Tak pánové, pojďte na pódium, pojďte. Dámy a pánové, kategorie Men 3-4, NABA, mistrovství České republiky, NABA a Czech Republic. Prosím, free buzzing, odjem vaše. Prosím, ustupte do pozadí. Pojďme k vyhlášení výsledků.